Čus, Homer. Čau, čau. Jsem from the streets. A se nepredstavíš, nikdo tě nepozná. Dobré. Brad Pitt v traileri na film War Machine od Netflixu. May I help you? No, finish your phone call. The war can wait. Mík Mil posílá novou skladbu s názvem King. Air Max Day máme za dverami a Nike nám posílá 97 myšky z balistického vlákna za pouhých $400. Brad Hall nám v novém videu ukáže top 5 nejhůř nazouvajících se bot. You're gonna bring it all the way down and then you just have to be careful. Gently help it down. Don't break. Na soundtracku nového Fast and Furious se objaví Lil Uzi Vert, Lil Yachty, Hanna Zagorová, Gucci Mane, more. Ghost in a Shell posílá nový wake up trailer, už je zase 158. They stole us. They took my life. I'll take my revenge. Po 15 rokoch sa k jeho výročí vráti naspäť do kin film Donnie Darko. You want to tell mom and dad why you stopped taking your medication? Quavo, Lil Uzi Vert a Travis Scott posílá preview na nový track Go Off. Tato nefka kvůli presredli aj plechovku, to asi není úplně dobrá hračka pre děti, brácho. Tiana Taylor vydala svoje Fade to Fit workout plan, než se tam budete honit vy kreténi. Young Tay poslala shoutout portalu Benzo v novom tracku. Od začátku chci vyhrát závod. Neměl jsem k tomu návod a plout na Benzo pro mě jak slavnost. Hudba dělá mi radost, rád slyším svý slova. Na bítě sousedí zas basu v celém. Storm se vystupal live před obchodním domem, takhle mrtvý, kterou se snad nikdo nezaslouží. Bruno Mars poslal videoklip That's What I Like. Fosco vydává track Melancholic a tím oznamuje nový album Codex. Místo chlastání jsem byl doma a skládal beat, psal v jednom kuse nový rýmy. Pak nemám talent a všechny mý skill jsem získal na pouze mou pílí. To, že jako kvalitu Makovýho hudba je na debatu, ale tak má to 200 000 views. Moje cena ty deprese nehrála, nevím kam jsem celou dobu koukala. Jo, měl bych možná ženě začít pomáhat, neměla by se furt takhle náma. Další streamer, co se snaží dělat muzik, se jmenuje D10, a.k.a. Zdvořilý gangster. Správný čas, když hraje beat, pořádně se nenechnu dát pak říct. Dva tracky úspěšný, ale chci víc, a tak se úplně přicházím. Je správný čas, když hraje beat, pořádně se nenechnu dát pak říct. Dva tracky úspěšný, ale chci víc, Zdvořilý gangster přichází. A$AP Rocky s Montanom posílají cez World Star klip Sad and Down. I heard them boys calling up the boys, huh? And they showing up the court, huh? Dirty money ain't in the Forbes, huh? My bitch, oh my, gotta spend a whole lot. Viktor Šín vydává na svůj nový kanál track Vata. Cítím vůně peněz kolem sebe, sedím tady sám, jenom flaška vedle beden cígo z okna, šestý patro, nade mnou je nebe, pode mnou vidím jen sebe, roky zpátky, jak jdu za kasu. Mike je pán vydává dokument, o čem asi o Mike je pánovi. Tak stlum se, vole. Comeback, vole. Comeback, stříhaj, vy to. Cí píču. Jakože se stříháme, no, kundo. Koko, na lítu mu to dopíče. Já už to mám, já čekám, až budete držet hubu. Držte huby.